Jak se proměňuje trh s nemovitostmi, a to jak z pohledu finančního, tak i řekněme psychologického? Mění se náš postoj k vlastnímu nebo nájemnímu bydlení? Jednoduše řečeno ano. V posledních letech se mluví o faktu, že dostupnost bydlení je v Česku stále horší a horší. Jinými slovy, že Češi potřebují více ročních průměrných platů na pořízení průměrného bydlení. Takže se trh mění především v tom, že více lidí jde do nájmu, protože vlastní bydlení si nemůže dovolit, anebo díky té drahotě prostě ani nechce. A v tomto směru se to tedy mění tak, že se přibližujeme západním zemím, kde je bydlení v nájmu výrazně častější a taky není vnímáno jako něco negativního. Realitní expert Tomáš Kučera teď byl hostem našeho vysílání. Díky za to, mějte se hezky. Hezký den i vám.